Nejrůznější stroje poháněné párou přilákaly na hradecké smetanovo nábřeží tisíce návštěvníků. Na 14. mezinárodní nábřeží Paromilu přijelo přes 55 vystavovatelů z tuzemska i zahraničí. Do hrad se dorazili vystavovatelé z Rakouska, Německa i Francie. K vidění bylo celkem 8 hasických stříkaček, o dvou se dokonce traduje, že byly i uhašení Národního divadla v Praze. Vystaveno bylo deset parních lokomotiv, automobily, motocykly i bicykly poháněné párou. Na řece pluly kolesový parníček Královna Eliška a šroubový primátor Ulrich. Řada vystavovatelů přivezla také stabilní stroje. Pro děti organizátoři připravili zahradní parní železnici. Technicky orientovaní návštěvníci si mohli prohlédnout mnoho dalších větších i drobných parních strojků, modelů a také hraček. Celkový počet vystavených strojů dosahuje každoročně několika stovek. Návštěvnost akce byla i letos velmi vysoká a oblíbené akci přálo dokonce i počasí.